Vítám vás v druhé části videa, jak uháčkovat přívěšek dýničku. A v této části si uděláme šlupku nebo ten ohryzek a uděláme si očička. Minule jsme udělali dýničku a v této části si uděláme teda tu šlupku. Nebo nevím, jak se to říká. Vezmeme si hnědou barvu, vezmeme si háček a uděláme si základní oko. Tentokrát ne magický kroužek, ale základní oko. Tak utáhneme a uděláme si 3 krátké sloupky. 3. Tak, do druhého očka od háčku, což je tady, vpíchneme háček a uděláme krátký sloupek. Utáhneme ho a do prvního oka uděláme pevné oko. Pevné oko se dělá tak, že vpíchneme, nahodíme, vytáhneme a rovnou provlíkneme. Tak. Necháme si větší očko, vezmeme si nůžky, zastřihneme si krátký koneček, nemusí být zase tak dlouhý. Protáhneme očkem, utáhneme a máme vlastně šlupku. Vezmeme si dýni a vezmeme si jehlu a ty dva konečky, ty šlupky, protáhneme do jehly. Tak když máme protáhnuto, tak si vezmeme tu dýničku a hořejškem to protáhneme dolů. Vytáhneme si ty konečky, najděte si ty konečky těch konečků, ty provázky těch konečků, sundejte jehlu, dejte si tam, vytvarujte jak podle potřeby, mně se to líbí takhle, takže takhle si to nechám. Teď si vezmu jeden hnědý provázek a jednu oranžový, udělám uzlík, táhnu, teď vezmu oranžový a hnědý zase, ten druhý, udělám ještě jeden uzlík a teď vezmu oba dva hnědý a udělám z těch 2 uzlík. Tak, teď máme v podstatě hotovou dýničku, když vám to moc zalezlo, tak se to třeba vytáhněte a ustřihněte, co nejvíc to jde. Tak. Když vám tam zbyl nějaký chluby, tak si je odtrhejte, zamáčkněte. A teď jdeme na obličejíček. Obličej nechcete, nemusíte, ale doporučuji se udělat, protože je vážně roztomilá. Takže vezmeme si malou tupou jehlu a černou přízi. Protáhneme ji do tupé jehly. Ze spoda provlíkneme, najděte si nějaký hezký místečko, kde se vám ten obličejk bude líbit. Mně se líbí tady, takže se ho dám sem. Vpíchneme někam do prostřed té bulky, v který se nám to líbí. Tam bude vlastně vršek toho trojuhelníčkového očka, takže mě se to líbí tady. Nechte si další konec. Vpíchneme někam trošičku vedle, aby to bylo na šikmo. Neutahujte to tolik, protože to potom nebude vidět. Vpíchneme zase do tohohle horního. Mi to nejde nějak. Jo. Super. Vpíchneme do toho horního a teďkon vpíchneme, aby to bylo do tvaru trojuhelníku, takže já si vpíchnu někam sem. Vytáhnu. Vzniklo by tohle. A teď si vpíchnu do toho stejného, kam jsem vlastně teď vpíchala. Tam dolů, tady do tohohle. To je vedle. A když v tom budu, tak si zase povytáhnu a vpíchnu do toho druhého sem. Takhle přesně. Tak a teď nám vznikla takovéhle trojuhelníkové očko. To stejný si udějte na druhé straně, já si to udělám mimo kameru, vy si to udějte
Tak když máme hotovou, tak si uděláme pusinku. Vpíchneme někam do těch míst, pod ty očička, podle toho, kde tu pusinku chcete mít. Vytáhneme a vpíchneme někam sem, aby jsme udělali ten tvar pusinky. Vytáhneme. Tak. A vznikla nám pusinka. To je vlastně všechno. Ustřihneme si ty konce nějak takhle zatím. Uděláme si 2 uzlíky, aby nám to drželo. Ten první uzel tolik neutahujte, ať si nezatáhnete tu pusinku. Druhé utáhněte. Vypadá nějak takhle. Ustřihněte je zase co nejvíc to jde. A tyhle ty zbytky zastrkejte do té dýničky. Tak a dýnička je na světě. Vy si tam dejte ještě teda ten přívěšek. Já už ho nemám, ale vy si ho dejte takhle na tohle. A to je vlastně pro dnešní video všechno. A děkuji, že jste se dívali až do konce. Ahoj!